Dobrý den, vážení hosté, cyklisté, chodci, všichni, co jste k nám teď tady přišli. Přišli jste se podívat na nově udělanou propojku mezi Žďárem nad Sázavou a Novým Veselým. A já bych mezi námi chtěla přivítat pana místostarostu Žďáru nad Sázavou, pana Josefa Klementa. Dobrý den. Pana starostu Nového Veselí, pana Zdeňka Křivánka. Dobrý den. A přišel mezi nás i pan starosta Buče, pan Jiří Chalupa. Dobrý den. A teď bych poprosila pana místostarostu, pana Josefa Klementa, o pár slov. Tak já si dovím, jestli nejede pan starosta právě, nevím. Ne, nejede. Takže v jeho zastoupení mi dovolte vám všem poděkovat, že jste přišli dnes tenhle krásný den na takovéto neoficiální, oficiální otevření. Já jsem před chvilkou se bavil s kamarády a říkal jsem, že malý kousek, který zbýval nedodělán, pro nás znamená velký kus, protože se nám tím propojilo celý jižní území našeho okresu směrem na Březí, Rendlíček, pohodlnou, bezpečnou cestou. Takže já bych za tohle chtěl moc poděkovat i ve spolupráci s městysem Nové Veselí, že pokračovalo a domluvili jsme se, že tady na této hranici zhruba uděláme část my a část Nové Veselí tím, aby jsme opravdu tou bezpečnou cestou vedle té frekventované silnice, krajské silnice, jsme vytvořili koridor, kde se budou moci bezpečně pohybovat cyklisti a chodci. Takže jsem za to moc rád, že se nám to podařilo a doufám, že tahle trasa bude hojně využívána a že budeme dbát na bezpečnost silničního provozu. Dnešní akce je ve spolupráci s městskou policií, která tady má nějakou preventivní akci, Český Červený kříž, je tam oživovačka, můžete si vyzkoušet alkoholické brýle, co dokáže alkohol v našem těle, s motorickou soustavou. Máme tady hosty z bike trialu, takže dnešní den od těch 2 hodin zhruba do 4 hodin, kdy tady bude Radka Remarová, naše komunitní koordinátorka, a možnost i nějakého drobného čerstvení je tady pro vás. Takže užijte si dnešního dne a užijte si trasy v bezpečí, a aby sloužila vám všem. Děkuji za pozornost. Já děkuju panu Klementovi a teď bych poprosila pana starostu z Nového Veselí, pana Zdeňka Křivánka, o pár slov. Takže ještě jednou pěkné odpoledne, vážení cyklisté, vážení přátelé. Já vás si přivítat na tom novoveselském úseku. Nejde to. Taky jsem rád, že se to podařilo, tady ta akce nebo ta stavba zrealizovat. Zejména chci poděkovat současnému vedení města Žďáru, protože my jsme se v Novém Veselí o tuto cyklotrasu snažili již několik roků a nebyli jsme nikdy tak nějak vyslyšení, nicméně teď se nám to nebo vzájemně podařilo. Myslím si, že cyklotrasa bude sloužit nejen občanům a turistům, cyklistům ze Žďáru, ale taky hlavně z Nového Veselí, protože je využívána i jaksi trošku služebně a pracovně, protože spoustu občanů z Nového Veselí jezdí po ní do práce a zase z práce domů. No jinak já ještě využiju ty příležitosti k tomu, abych, protože se určitě za chvíli třeba možná odsud rozjedete, tak pokud pojedete do Nového Veselí, tak my tam máme takový tenhle týden docela hektický, protože máme tam spoustu akcí a i dnes jsou ještě další 2 akce, jsou tam takové plakátky, takže vás zvu na hasičské radovánky, to je v areálu hasičů, a potom tam máme takovou zajímavou výstavu, protože jste asi se dozvěděli, že jsme nebo že opravujeme věž kostela. My jsme tam odsud sundali nebo vyjmuli zajímavé historické materiály, dokumenty, a ty na obecním úřadě vystavujeme. Takže pokud byste měli o tuto výstavu zájem, takže bude do 5 hodin dnes ještě otevřena a je vlastně zpřístupněna veřejnosti. Takže na závěr ještě jednou děkuji městu Žďáru i obci Budeď, jejím zástupcům a občanům za to, že se nám podařilo zrealizovat tuto cyklotrasu. Děkuji. A děkuji panu starostovi z Nové Veselí za ta pěkná slova a poprosím i pana Jiřího Chalupu.
No, mě nezbývá, než poděkovat městu Nová Veselí a městu Žďár, že tuto trasu zrealizovali, částečně i na Buďském katastru. A nezbývá, než dodat, že pevně věřím to, že v rámci pozemkových úprav se nám podaří propojit takzvanou Vetelskou cestou trasu od Křížku do Buďče a že se nám podaří tuto trasu z Buďčí propojit a splní se sen mnoha cyklistů a občanů. Děkuju. Děkuji i vám, pane starosto, za pěkná slova. A mě nezbývá, než vás všechny pozvat na občerstvení, jak na klobásky, něco sladkého, napití, prozkoušet si i naši jízdu zručnosti, není jenom pro malé, může být i pro velké, a nebo tady navštívit náš Český Červený kříž, který má pro vás připravený kvíz, a nebo si vyzkoušet třeba i takzvanou andulu. Takže pěkné odpoledne a užívejte. My jsme se asi před dvěma rokama potkali s panem starostou z Nového Veselí, s panem Křivánkem a bavili jsme se o tom, že by stálo za to nějakým způsobem se domlouvat na propojení našich dvou obcí nějakou, jak bych řekl, bezpečnou trasou, především pro nemotorovou dopravu. Ona vlastně svým způsobem existovala, ale měla asi půlkilometrový úsek, kde to byla vyloženě polňačka a ty ostatní úseky nebyly dost dobře spravené. Takže jsme se rozhodli, kde bude bod střetu, odkud pokud bude opravovat kdo a vlastně začal nějaký dvouletý proces snahy o získání pozemků a o propojení se vlastně Nového Veselí se Žďárem nad Sázavou bezpečnou trasou pro cyklisty, tak aby lidi nemuseli jezdit po hlavní silnici, že jo. No a co bych té trase chtěl popřát? Chtěl bych popřát samozřejmě, aby si našla dostatek svých uživatelů, jak z řady cyklistů, třeba inlineistů, nebo lidmi s kočárkami a tak podobně, ale především bych jí chtěl popřát, aby k ní byli ohleduplní zemědělci, aby nebyla špinavá od bahna, aby ji skutečně nepoužívali občané ke zkracování si cesty auty, protože je tady zákaz motorové dopravy na této trase a aby samozřejmě našla spoustu užitků pro všechny občany, jak Nového Veselí, tak Žďáru, tak samozřejmě i turistů v okolí. Mezi. Tady to samý? Tak, no vidíš, že to dáme. Tak a tady zastavíme. Tak a tady máme stop. Pozor. A máme splněno. Tak, dobrý, pojď.